OK, takže čau lidi, tady Erex, já vás vítám u dalšího videjka a dneska začínáme tady s tímhle malým nočním kapříkem, ale jsme na fleku, který by mohl vydat ze sebe i větší rybu, takže já jdu tady tohle z toho mného se pustit a budeme doufat ve většího a něco dalšího vám řeknu asi až zítra ráno. Tak jo, máme už druhý den a přes noc se nám povedli ještě dva malí kapříci, nicméně od té doby chytáme trošku extrémnějším stylem, protože už nás ty malí docela otravujou. Ještě jsem měl jednoho 50-kovýho cejna, to už je slušnější lopata, ale abych přešel k tomu extrémnějšímu chytání, tak tady máme trojuhelník Red Queen na Dčku, což tady mám vlastně poprvé v životě a stejně do toho ty malý svině drbou. Nicméně, abych přešel k sestavě, tak nic special, Miky by mě za ní zabil. Klasický extra karpový závěsky, na tom 170 olovo, obradlík, jednoduchý Dčko a na konci, jak už jsem zmiňoval, trojuhelník Red Queen, 20. A na to tady chytám. Pak mám teda Dčko ještě jenom se dvěma gulema, tak, protože můžu, ale i na 24 panáčky tady Mikymu berou furt malí kapři, nebo furt prostě drpou do všeho a je to tady také na pytel. Taky je nám furt kolísá hladina vody, takže občas se nedá chytat, plave tady bordel a přes den je to prakticky nechytatelný. Takže se budeme snažit dál a snad něco přijde. Tak jo, máme tady večer, přes den víceméně nic nebylo, pouze nám zabral jeden tlouštík na dvě 24 pod sebou a teďka byla ještě jízda na, ježíš, co to bylo, Red Queena plus broskev, myslím. Buď to Red Queena a broskev, nebo dvě Red Queeny, teďka mě tady žere komár. A ještě jsem se zapomněl zmínit, že ráno jsme měli nejspíš mega jízdu, kterou jsme ovšem zacpali, jelikož jsem ráno přišel okolo 7 k prutům a vidím, jak jsou všechny tři přes sebe. Moje dva teda byly vytažený, ale Miky tam měl ráno prut. A měl tam úplně urvanou montáž. Můj jeden pípák ležel ve vodě, protože nedržel v závitu úplně dobře. Ale co musím teda pochválit Delphin, tak ty Britony excelentní, vydrželo za několik hodin ve vodě. Akorát jsem teda ztratil kryt, takže i s otevřeným krytem na baterky to prostě vydrželo po vyschnutí, ten pípák funguje skoro jak má. Podle Mikyho mám teda říct, na jakou sestavu chytám, tak původně jsem chytal na Dčka, to jsem ukazoval, nicméně teďkon jsem byl přinucen na chytání na stahovací šňůrky, stužený, takže chytám na stužený šňůrky. A řekni, že ty šňůrky jsou úplně super. A teda. Červená. Ta Red Queena. Ne, to? Jo? No, to byly ty dvě Red Queeny? Vlastně co se týče návazce, tak to vám řeknu asi stejně později, protože uvidíme takové nějaké zhrnutí na konci. Ale aktuálně je tam teda poslední kulička Beastcarpu, kterou mám s sebou, konkrétně Winter Expresská hotovka. Nicméně, co bych řekl ještě k místu, tak máme poněkud složitější přístup k vodě, ale nějak to tam jde, ačkoliv v noci je to celkem o zabití. A nějakým způsobem tady bivak stojí a, jak už jsem říkal, je tady absolutní klid, jak přes den, tak v noci. Ale teda není tady žádný krytí, takže vítr se nám může lámat maximálně o trávu a slunko patří přímo na bivak a je to v něm na chcípnutí občas. A teďka je to na chcípnutí i tady, protože mě furt bodají komáři, takže zbytek vám fakt řeknu někdy jindy a pokud nebude ryba, tak zatím čau. Tak jo lidi, máme tady první větší rybu výpravy, je to kapřík 9-kilovej a poštěstilo se tady Mikymu, takže je to nádherný, asi panenský kapr. Takže vypadalo to tak a přišel na 2,24 z Kopec Squid. Je to nádherný úlovek, krásný boj a už se těším na další. OK. No, tak si ho jdem pustit. A já doufám, že tady Arex takhle mě taky něco se mu poštěstí tuhle noc. Ale věřím tomu, uvidíme. Já taky. Tak jdem na to. Okay. Dobrý. Tak jo lidi, máme tady Lucky jako prase a neb naša první parma tady, nebo moja první. Miky už jich pár za život asi má. Můžeš to potvrdit, když tak. Přesně tak. A trošku větší než 45, no. Já bych 40. Ale tady těch parm asi bude víc, akorát my jsme kreténi a nechytli jsme je. To nevadí, ale nicméně přišla na Red Queenovou peletku od Karpstory, na který tady teďka chytám. No, nicméně teda ještě na Red Queenovou peletku přišel jeden absolutně krásný tmavý kapřík, za kterýho jsem byl docela rád. Nicméně já už jdu zase parmičku pustit a pokračujeme ve videjku. Tak, máme tady kapříka dalšího, takového menšího na tuhle vodu, ale já si myslím, že přes den na pobavení je to absolutně úžasná ryba. Budeme zkoušet dál a uvidíme tady tohle z toho fešáka dopustit. Tak tu máme další den. Zkoušeli jsme to natočit už jednou, ale zjistili jsme, že jsme to nenahrávali a je to vlastně asi aj dobře. Nicméně já si tady přehazuju prut. Dávám 2 Red Queeny pod háček. Říkal jsem, že budu mluvit o návazcích, tak budu mluvit o návazcích. Miky mi věnoval kus šňůry. Kamo, ty jsi tady můj sponzor. Miky mi věnoval kus šňůry od Neše. Je to od Neše. Kolika? 25? Skylinka 25. OK. Takže tady mám návazec z jeho šňůry, na tom je AS-kovej M-point háček od Mivardy. Vypadá to úplně kriplovsky, ale ryby se na to chytají, takže to asi nebude tak strašný. Neřeš. Pod tím kousek plastického olova a dál už jenom šňůrka k převleku, nic extra. OK, tady je Mikyho prýnoční návazec, je to... Něco nám k tomu řekni, Miky. Je to Skylinka 25 liber, potom je tam háček Centurion 2000, je to 4, plastický olovo a normálně kroužek. Je to dobrý návazec a už hned mám chycený pár ryb. OK, danke. Nic, no, já si dodám tady tyhle 120 gule na ten svůj, který podle Mikyho vypadá kriplovsky. Jo, vypadá hodně kriplovsky. Napište do komentářů hashtag Arex chytá kriplovsky. Oh shit. Hele, co se s tím, jak probíhalo komentování minulého videa, tak si myslím, že tam nebude ani jeden komentář. Všichni se na to vyšli. Pište hashtag Arex chytá kriplovsky. OK, tak tady pište Arex chytá kriplovsky. Hashtag. Jo, hashtag Arex chytá kriplovsky. Asi s tím můžu jedině nesouhlasit. Ale něco chytám, něco. Ale zatím jenom malý. Kurva, teď jsem ale polka zarážku. Taky máš občas prostě mezi zubama zarážku a zjistíš to až třeba o 2 dny později? Ne, to se mě fakt neděje. To se mě fakt neděje. Nicméně, já už to tam fakt jdu bodnout, protože jednou rukou to tady ne... No, bodnout. Bodneš na jehlu a bodneš to na to. Tak rybaření s kubákem. Prostě jakože reálně on tam nemá skoro žádný střih a je to úplně strašný. Ukončuju tady tenhle zbytečně dlouhý vstup a... Snad se uvidíme u dalšího kapra velkýho, kterého určitě chytnu já. Ježiš ty jo, musím vám tady dát fotku té pyramidy, co jsem tady včera měl. Ty jsi to vyfotil? Mám to vyfocený. Zase to prodlužuju, ukončuju tento vstup. Při tam necháš? Uvidíme se u nějaký Big Mummy, snad. Tak jo dámy a pánové, u Big Mummy se už bohužel neuvidíme, ale to se ho občas stává, že výprava nejde ke konci úplně podle plánu. Takže mě za to omluvte, nicméně další výpravy jsou v plánu a já teda asi zatím můžu doufat, že se vám videjko alespoň trochu líbilo a za odměnu, že jste to dokoukali až sem, tak tady máte behind the scenes. A předem upozorňuji, berte to jako sebeubližování, je to hodně velký horor, nicméně nebudu to tady už moc natahovat, prostě jestli se vám videjko líbilo, můžete sdílet, lajkovat, komentovat, Alex chytá kriplovsky a my se teda uvidíme u dalšího videjka, zatím se mějte a ahoj.